S velkou úctou srdečně zdravím všechny zájemce. Se chci podělit o úžasný příběh, který jasně ukazuje, jak důležité je pečovat o své zdraví a jak silný efekt může mít správný prostředek. Problém, o kterém budu mluvit, se týká vředu na noze u jednoho muže. Jeho sestra začala podnikat aktivní kroky, aby mu pomohla a zakoupila produkt Actividan s fukoidanem. Tato situace pro mě byla odhalením, protože jsem nevěděl, že právě tento problém ji přiměl k použití našeho produktu Actividan. Od samého začátku jsem vždy zdůrazňoval, že tento prostředek posiluje imunitní systém, ale není třeba očekávat zázračné uzdravení během pár dnů, na uzdravení je potřeba čas. Vše závisí na stavu organismu, kolik je mu let a jak moc je zatížený. V případě tohoto muže byl stav vážný a tělo bylo silně znečištěné. Ale po použití 2 balení produktu bylo již vidět zlepšení stavu pokožky. Jak řekla jeho sestra, pil ho 3krát denně a v noci mazal vřed na noze. Sestra a její bratr byli výsledky tak ohromeni, že si objednali další produkt Actividan. Zlepšení bylo tak dobré, že tomu sami nemohli uvěřit. Když šli na vyšetření k dermatologovi, lékař byl výsledky překvapen a zeptal se, co jste udělali s nohou. Oni prostě užívali produkt Actividan, který obsahuje vysoce koncentrovaný fukoidan z hnědých řas, a to pomohlo obnovit regenerační schopnosti těla. Pokud je problém lokalizovaný v kůži, imunitní systém nasměruje své síly tam a začíná léčení. Fukoidan, který je obsažený v Actividan, je opravdový dar přírody, extrahovaný z hnědých řas. Právě proto je na ostrově Okinawa tolik dlouhověkých lidí pravidelně konzumují mořské řasy. Samozřejmě, abyste získali koncentraci fukoidanu obsaženou v jednom sáčku našeho produktu Actividan, museli byste sníst 1,5 kg řas, což je drahé a nepohodlné a není možné to dělat každý den. Ale díky speciální technologii extrakce a organickým sloučeninám je náš produkt Actividan maximálně vstřebatelný organismem a poskytuje okamžitý efekt. Nyní je tento muž šťastný, nosí kraťasy a chodí do bazénu bez rozpaků. To je důkazem toho, že péče o imunitní systém přináší skutečné výsledky. Důrazně doporučuji každému, aby se zamyslel, co může udělat pro podporu svého zdraví již dnes, protože prevence je klíčem k dlouhému a zdravému životu. Nečekejte, až se situace stane kritickou, začněte posilovat svůj imunitní systém již nyní s Actividan. Pamatujte, vaše zdraví je váš největší majetek. Udělejte krok ke zdraví, ne k špatným návykům. Začněte se starat o sebe a své blízké již dnes. Objednejte si produkt Actividan a posilte svůj imunitní systém, abyste mohli žít život naplno. Děkuji za pozornost a buďte zdraví.